Jo, tohle chci jako emote. Chci to jako emote. Jardo. Jardo, tohle potřebuje jako emote. T1's look in the early lane swap, they seem to really know what they want to do. They use the Gen.G jsou teďka blue a uvidíme, Jonáš bude zabanovaný proti Chovimu 100%. And so going forward, I'm interested to see what Gen.G do. This was a risk, leaving the Yone pick open, picking the Renekton over the Ashe or something similar. So we'll see. And that's why I want to keep my eyes on Kerry coming into this game. He was a monster in this early stage, constantly roaming towards Faker, leaving Gumayushi by himself, getting that early control, and Lehen's needs to control him. Tome, dáme si desert. Cinnamon bun. Tak pojď japovat, ať to můžu jít udělat. Ty pytlíčky, co mají hráči, tak to jsou handwarmers. Co je toto? Ty, co dělá Idikery? Na hovno! Sedí na midu a nic nedělá, čumím! Na miniony! A je rok 2024. To měl se vyřádil, ty vole. Myslím, že naopak měl nějaký IRL plány, takže já si myslím, že naopak jakože se vyřádil, ty vole, a teďka nevím. Fuck! To měl s bráchou. Hele, je rok 2024. Rok 2024, jo. Ukaž Tomášovi ten válec. Tome, tohle mi někdo poslal. Ale ne, oni měli udělat tu hlavu jinak, tu hlavu na to. Jdu udělat cinnamon bun, jinak se... Čau, Springy, postav se, udělej toto. Tak. Na kameru. Dělám. Co za problém? Dělej Gen.G jdou blue automaticky, protože chcou Jonáška. Smolder musí být permaband na proti Chovimu, ok. Tady zabanujou Pace, nebo co? Aurora ban. T1 ban Aurora, please. No jasně, že vybanujou Gumayushi, ano. Ašičku ještě. Já bych banal až Kalista a ne, a teď mají Yone free. Trade za Skarnera. Kámo, Yone free a pojďme. Hnedka, jak vezmu Skarner, tak vemte Vi, Rumble nebo něco takového, nebo Vizix. Úplnej bombix. Do it. Kamera. Co udělal Aleš? A jak se to hoši přepíná, jako to mě chcete moc? Kde má nějaký tlačítka, vole, mám zmáčknout kamera, všechno, starting soon. Všechno. A počkej, vy vidíte tohle, ne? Jo, nevidíte tohle. Okay, dobrý. Tak. Oni... What? What? Jo, já jsem slepej, jo, nebyl ban. OK, tak to je jasný, že Skarner. 3 ADčka. 3 ADčka ban, ty vole, a on prostě dá Caitlyn 1-2 z Kindred. To mi jako vysvětlete, jak je Kindred dobrá do Skarnera. S čím to chcou hrát? A hry blind, když Silas není dobrý do Jaxe do Skarnera. Oni podle mě, když pikou Caitlyn, tak tady chcou piknout nějakého supporta na 3, ne? Ale oni musí, no, chcou, no. Ale oni by měli matchovat něco. Protože třeba teďkom Gragas bude v banu, protože Gragas je mega dobrý do Jaxe. To by měli zabanovat 4-5. Ne, Pax ne. Brom je, a pojedou Caitlyn, Kindred, Brom, front to back, že jo? No jasně, ban Gragas musí. Měli by zabanovat Rakana, hoši. Rakan, Gen.G, teda T1 ban Rakan.
Ban Rakan. Já nevím, jestli Lehens hraje ty enchanty. Galioban. Co? Co? Jako Galioban proč? Jako Galio Kindred? Že se bojí? A to by jako hráli Galio do Ahry? What the fuck? Caitlyn Kindred? No, zajímavý to jenom. Jax Ahry, Brown? No, myslím si, že 4-5 rozhodne. Pokud Gen.G budou mít dobrý 4-5, tak je to G. Ale Brown je dobrý s Kindred, jak se dělá zase. Jo. Oni nezabanovali Rakana, halo. Mají piči Rakana z nějakého důvodu. Já bych neměl piči Rakana. Ne, čauko Springy. Mají dobrý kiteback comp No, s double front to AD back s prostě, no. Brownem. A uvidíme, co Faker vykotí. Tady na tabulu. Letality Varus není špatný ten. Zas kapesník, zaplatil bych 1 milion, abych vás dva viděl se líbat. Kapesníku, ty si odsucal půlku v Ostravy a ty ještě chceš vidět nás dva, kámo, ty máš kurva issue, vole. Já do té Prahy nejedu. Kajsa Rakan. Zneru na ten Halloween stream. Ty mě tam molestneš, vole, já budu Kajsa spát a Rakan, ty se no. ke mně přitulíš. A budou doufat, že dají swap a oni nemečnou. No s Kajsou Serafin rozhodně ne. Teď musí přijít Rakan. Proč pikli Kajse do Caitlyn? No vím, lidi prostě neřeší, že víš, že zkusí swap nebo budou dodžovat nějak. Ale hrát Kajsu Rel do Caitlyn Brom je, ty vole, to jako, musí, T1 to musí mačnout. No jako nejdu zas tak špatně, to Chtěl bys to hrát tu bot, ne? mám kaj top lane do Jaxa, se teďka hraje furt. Silas je tady taky OK. Si divím, že 4-5 nezabnovali Silase. Řasu jsem si musel táhnout. Tak on ten Silas zas tak dobrý není jako do Jaxe z Karnera. Avel, není. Tady tím mají dobrý draft, ale ty vlastně zvědavý, jak to nehrajou týmem. Děláš, vole. Spadlo mi něco do oka, ježiši. Tak pusně do židličky. No, chtěl bych říct, Aleši, že tvůj stream se evolvnul v něco velmi zajímavého. Jsou tady creatures. Jaký? No, je to zvláštní. Kapesník 69? Ne, ale jako všeobecně ty lidi, co mají za joky. Jsou to incelové, Twitch incel komunita. Ale mám vás rád. Brain rot. Jestli co psal kapesník předtím, OK. User kapesník 69. User. Byl jsem u vás doma a byly tam použité ponožky od tebe, tak je mám doma a tajně k ním čuchám. But I think they're doing okay in that regard. When that sort of is one of the concerns, and when you can throw saplings around to get as much information as possible. I mean, Jardo, přidáš tam ten emote, freeze posture? Anything that he would like later into the game because he is going to be a walking fortress. I think that once again, T1 are coming out of a draft looking really, really good, and this time it's on the red side, and Gen.G fans might need to start getting Jaký protein kupuješ? Kubajzníku. Grass-fed whey protein od Actinu. A vyber si příchuť, jakou chceš. A jestli seš turbolovatý čávo a máš v piči peníze, tak je tam dobrý ten whey isolate, nebo jak se to píše. Je to limonáda taková, jahodová. Pojď to, Meto. Throw the Maokai ultimate, zone them off the objective. You then regain the space. Once you have the space, trap. Tomáš neslyší zvuk, neslyší, no. Neslyší. Graska hry, to se hraje do Silase. Teď je to všechno o tom prostě matchnout tu botlinku. A oni to musí nějak flipnout. Jestli je matchnou nebo ne. A flipujou to dobře. Ale oni to ví. Kajsa viděla na Vardě, Caitlyn a Brom. Ale je. No, normálně na rovinu běž bot. Ale oni T1 ví, že doběží bot. Dívej, oni to nabejtili, to je mind games.
Teď už nemůžeš nic, viď? Ale ne, teď to naintili. Co dělaj? Proč nešli na ten bot? Teď je Maokai uvidí. Ty vole. Proč si nepřipojíte další sluchátka, jen jsem technický typ, že věděl, jak to funguje. Ztratili 3 mílí, no. Nebo možná i víc. Ty vole, Jarda removnul Pedra, no tak to ne, kurva. Co tady cucáš za bonbon? Nemám. Ty jsi dal pod dvojitým kafi. Ano. Jsem nějaký křeteň. Klasický Pedro tam je furt, ok. Kež by cucal, dobrý kapesníku. Jo, trošem. Kamo, To jsem ty myslel jsi nezapíchal se svojí slečnou, nebo co, vole? Nadržený prasa. GG. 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 A tak Malka je... Ne, oni ho divnou úplně bez problémů. Čeká jenom na spely. Na dvakrát. Na dvakrát. Dobře to pod... Ne! Ale dobrý flash. Last flash. Dobře to juggli tu tower. Dobře to juggli. Jo, GG. GG. And so many resources for T1 going to waste. I mean, that was perfect execution from Gen.G. Tohle je disgusting. A ještě ten Jack si tam veme celou vlnu solo. Borci, tak tohle je tilting. Tohle je tilting. To měl hodně lidí, že tady čeká na toho supporta a když třeba zalezou tady do toho buše. Jo, aby ho zabili toho supporta víckrát. Hej, ale jako T1 měli první hru Blue Side a T1 musí vyhrát jednu hru na Red Side, aby vyhráli. No zajímavý, že se jako... Ne, počkej. Že se upli na to... Gen.G musí vyhrát jednu na Red Side. Že se upli jako na to dávat bany. Na Guma už jo, 3. To je docela scary hnedka takhle ze začátku série se na to. Že co? Že dávají dali 3 bany na ADčko, že to je jak my, když hrajeme proti G2, protože jsme mind block, nemůžeme hrát proti Drainovi, nemůžeme hrát proti Kalistě, nemůžeme hrát proti Ashe. Tak, Lucky. Tak to je pak blbý pro draft hrozně, pro mě. Ne, no. A kdo to dělal? Gen.G? Canyon, one of the most often heard pieces of criticism for this player, Sakule, vidím to. ties into his strength, which is mid to late game impact and carry performances, is that he's not doing enough. I think this game he's overcompensating a little bit. He's still sitting at 16 CS, but because of the early kill, those camps that are going to be a decent level should be Jsi nějaký weird, Tome. back up in experience, and when it comes to the goal, Tak vole, nemáš jezdit nohy. now this early gold lead for Gen.G, a necessity, but good to see nonetheless. Budeš tam mít sladkou tu dezertíček tam máme. And I will draw attention to our viewers who aren't as familiar with our format. Sorry, overlay, I should say. You can keep track of the kindred stacks on the right hand side. Odkud jsem? Z Brna, Žolo, z Brna. Žolo, ty bydlíš v Praze teďka? In this game. Žolo, pome do chatu. Jo, stále, ok. I think he is currently 13 minutes earlier on his first mark, which is pretty cool. Yeah, not bad. And didn't even need that to win the game. So that says Marks something. are overrated. Yeah, we are really snowballing on the marks. If he keeps this one up, it could be completely ridiculous. Yeah, exactly. Jardo, jestli jsi psal to, co jsi psal, tak proč děláš ty sásky vůbec? Jako, sorry, ale... Jestli nechceš být moderátor, já ti dám unmod, vemu někoho jinýho, jako that simple. Nepiš tady, že to máš v piči. Of extra power here for Gen.G, losing that flash really important. Pace staying alive is crucial there. Otherwise, if they get that kill, T1 can then immediately collapse. You saw the rest of the members actually making their way over. But instead, it's a big win for Gen.G. They get the grubs, and as mentioned,
the Maokai is always going to have a lot of impact as a Faker. Yeah, could be in some trouble here as Lahen's moving on over, finds a shattering strike. Ulti available here as Faker decides to go down. Má flash, má, ale to nemůže nic. Faker now trying to change positions, but the plasma is stacked and Pays is going to get some revenge. And Lahen's to reposition there to deny the ability for Faker to ult out with that Kai'Sa ult. Už já nejsem checkloud, abych platil moderátorům výplatu za to být mod. Jako. And they funnel that kill onto Pays, crucially to get him further and further ahead. 2-0-0 now for the Kai'Sa, an 800 gold lead. 3 body, 3-0. Gen.G came out the gate swinging here in Yeah. And he's got some compound interest. That Ko is ticking away. Gonna even further bolster the gold lead. Ani res neplatí modům, však ty... hele, budeme stay bavit o lolku, to můžeme rozebrat jindy. Tohle téma. Gumo potahá, no nepotahá tuhle hru. Level 4, as is Carrier. The 80 carries that now actually have some levels in them, as we can see here. Some Berserker's Greaves done for Gumayushi. It's a bit of a battle towards the bottom side of the map. Zayas could be in trouble. Jo, tak to je v pohodě, Jardo, to jsem špatně pochopil. Tak to je chill. To neřeš, jestli tady prostě zavřeš sásky jednou, dřív jednou později, whatever. Počkej, to prohrávaj. Má flash, Maokai? To vyhrajou. Maokai má flash, sleduj. A oni mají flash taky? Ne, Jax nemá flash. Já se divím, proč neflashnul na Jaxe, actually. Tak to je unlucky. Já jsem myslel, že Zeus flashne na Jaxa a dá ho klečkem do Kindred. And make sure that he keeps that summoner available, but what an almost turn from T1. There seemed to be a bit of indecision on the side of Gen.G about whether or not they wanted to commit to the play. But then when they finally decided to, já se musím začít soustředit na hru, sorry chat, to budeme řešit někdy jindy. Gen.G jsou fakt giga ahead. Maokai to docela comebacknul, tu situaci, on byl mega behind. Kindred je level ahead, kolik má Mark Kindred? Posunu, ale tak když furt odcházíš, tak vole, protože mě tady vytlačuješ. Aha, že vytlačuju, no. Nemyslím si, že zachránil tu hru. Kdo zachránil hru? No, myslím si, že nezachránil tu hru. Kdo? Já jsem řekl, že má comebacknul tu hru, ne zachránil. Tak, velebnosti. Kai'Sa je 2-0 v tomhletom matchupu. Mají 3 vodíky, mají prvního draka, budou mít druhý vodíky. And Gen.G just have to keep their foot on the gas. I mean, I think it's important to realize that kind of on paper, Gen.G's nevím jak, ale ty vám to comebackne. Nějak to comebacknou, nevím jak. Jestli tohle comebacknou, tak je to 3-0. No to je pravda, no. Druhý stack. To už je víc, než co měl, kdo to hrál, toho Kindred? Nějaký Číňani to hráli, nebyli to byli. Oni to comebacknou skrz Caitlyn a Kindred Braum. Double AD s Braumem. Roštípou to na hajzle. Takže bys řekl, že AD je broken, když mají double AD a vyhrají. No samozřejmě, že je broken. Nejvíc broken, ale on... Vodící. Mě by zajímalo, kdo přinesl ten Maokai top. Protože to byla taky věc, kterou mě říkal jeden z těch koučů, co se mnou kdysi dávno dělal, že Maokai, že si myslí, že Maokai top je mega dobrý a podceňovaný. A nikdo to nehrál a to no. A najednou to hraje na Worlds, mu možná napíšu. Jak se na to ksichtí, když všechny týmy, co to doporučovali jim, tak nehráli Maokai a teď to hrajou na Worlds. Zas bude úplně shit. Jsem to říkal. A už cítím ten náš desert.
But Owner, who I think Vidíš to? was by far Ne. the most consistent member of T1 in Skrz summer, ten had a little bit of a tvůj dip smrt, ne. in playoffs, but then has been exceptional once again. When you think of his best champions, Bacha, jsem Chongus teďka, vole, napálím ti tam jednu těžko oděnou, vole, a ty půjdeš do márnice, ty zmrde. Jseš váleček. Aby ti váleček neválečknul tady takhle, vole. Jeden válec. Pojď do klaše, ty kurva, zavoláme speakeříčkovi a já to, vole, vyřešíme si to. Dobře, no. it's just not something like it's Nešel not bych about nikdy whether or takový not Owner can do opičárny. this. It's about how T1 as a team functions and has over the last couple of years. I will say Ale jak má Chovy v when you tomhle look at this matchupu? T1 draft, Plus it definitely isn't 25 typical CS. T1. Prostě nemyslel si Play a yes. full-on tank is not something that we Faker je often get umřel to jednou. see. Carrier, I A always ono think pro of as Ahry je sports. mega easy I lázitování, mean, jako the co flash palácáš. when he's on brawl, V tomhle matchupu však pušuje we perma a nemůže Já nic jsem moc hrál tenhle matchup za hry, I teda will first say time that, jsem hry. this T1 No. composition is Moc mi to definitely a bit nechlo. of a difference from what we normally see from them, and while we didn't see the best version of No, Gen.G, takže máme 6 T1 voidů, prvního also trying something dráčka. different out on the red side Yep. to see if they can catch Gen.G off guard. So far in the early game, Žolík se ptá, jak se dostal k trénování. Koukal jsem na tady toho dementa, jak hraje počítačové hry a hrál turné, kde potřeboval víc než 4 hodiny a měli jsme dovolený hrát jenom 4 hodiny, tak jsem mu dával svoje 4 hodiny, když to potřeboval. A nás nepoznal teďka, takže pak mohl hrát turné díl. Tak jsem se prostě díval na tu hru a radil mu. Prostě backseatovami. Backseat gaming. Když si napřejmenovat na backseat gaming. Kámo, jak to comebacknou T1, ty vole? To by mě taky zajímalo, tohle je dead tureta. Tady ani nemůžeme platit 6 rubí, tady děláme. No. Víš, jak to comebackne T1, když ta hra bude mít 35 minut? It's also the biggest boost, and it's the On one, nebude the mít only one 35 that's No, ale actually když by ta hra měla 35 that is minut, nice, but tak je to Vincon. all hands. Proč nezautil toho? On bude dead? Počkej, ale dal mu pasivku, to je blbý. To je blbý. To je blbý. To je blbý. Dal mu pasivku, nebo nedal pasivku? Dostal stun, nebo co ne? the aggression there from Gen.G. Co líkuje kapesník? Thanks to Owner's ultimate is able to get him away to safety, but Takže si Carrier mohl být profi player, ale kolik bráchovi nie si, děkujeme ale. Jo, no. Nejde nic. Já děkuju mu za ten sacrifice. Jo. On musel být tím pro gamerem. Ještě nechtěl bych být pro Máš gamera. rád bílé larvy 100 gramové, nebudu žrát larvy, kapesníku. Mě to vyžere vnitřností. Ale to má dobrý bílkoviny. Jestli ty larvy jsou mrtví, usušený, tak to budu žrát. Živý to nebudu žrát. Neboj, nebudeš. Kámo, já budu pak muset jít k doktorovi na odčervení, vole, neblbní. Musíš rozkousat, ty vole, to jsou rady. Hele, jdem se dívat na hru, no, je tady hra, Ano. oni jdou divovat bot, což je dobrý. Rel je trošičku pozdě na ten defend toho botu, ale hry má ult, takže podle mě nemůžou divenout. Tady jenom vezmou campy. Ajajaj, Lehen! Kolik má stakáčků Kindred? Jestli Lehen, 109 kill. Kindred tady musí mít stakáčky. Jako, oni to můžou jako comebacknout, když prostě bude fakt chybla Kindred. Proč zase hrajeme pro tier 1 na midu? Kámo, Doč. proč to děláte tohle? Takový in. They just leave. Okay. Má jenom 2 Jack dostane i T1 na topu, Jack je úplně, kámo, 6 voidů s Jacksem. To je crazy, no. Dream, to je jak Bin vždycky, když hraje teamfighty, pak se podívejte na tu kameru, tak Bin vždycky se takhle třepe, kámo. A defujem bot nebo ne? Jo! Ukažte mi bot, halo. No tak to ne. Nedefujem. To jak tam přijel a smitenul mu to? Víc jsou stejný level. Ale on neměl smite, oner. On smitenul tu rán, nebo co? Nevím, on mu to řekl, že nemá smite. LCK a T1 turety, to je na midu, to je také kryptonit, kámo. And the player that we haven't talked about, but is getting monstrously scary, is Keen in the top lane. He secured a full tower on the top side, uncontested.
Tam nikdo nevyužívá ten double charge na Heraldovi. To víš, jak to funguje, nebo ne? Jaký double charge? No, když spavneš Heralda, no, třeba řekněme, že ho spavneš tady na botu, jo. No, když ta bot jednička umírá, no, začneš drivovat toho Heralda, no, a během toho, co drivuješ Heralda, umře ta jednička, tak máš double charge na tier 2 a tier 2 chcípne hned. No, jsem neviděl. Normálně hned chcípne ta tureta, protože to dá bum bum, double charge. No počkej, musíš to znova musíš do toho znova vlízt a no, ty jedeš, jo. a ono to narazí a on hnedka se chargeuje znova a hnedka narazí znova. Jo. Takže je to prostě one shot, ty dvojky. To není bug, ptal jsem se, je to intended. Podle mě je to bug, ale Riot prostě ne, je to intended, tahle mechanika ší. Co se tam bude dít? Ale na to, že jsou 2,5 KE, tak se jako... No teď to vybuchne. Teď jo, teď to buchne, no. Uvidíme. Kajsa má 2 itemy, je nejvíc broken champion na těch 2 itemech. Problém je, ano, problém je, že teďka mají 2 draky, že jo. Kdyby T1 měli aspoň jednoho draka, tak to možná úžasné. Není to bug, hoši, ptal jsem se, je to intended prej. To má problém s kurzorem, dobře. Kámo, co budou dělat, ale... No nic, teď se bude prostě jen tak farmit. No jo, ale T1... Oni pojedou na T1 jedničku na midu, rotaci. No, to je free, mají 2 gruby. Ne? Hodně to defendí, Pozor. Potřebují base, oni by neměli baseovat, oni by tady měli prostě zůstat na botu. Real může dát base pro wardy a oni dají kenty. A furt by měli hrát tady. Mají TP, když někdo by měl jít se sidelineru na top. A hrát s TP a pressure. Top. Říká goldy. Tam běží čoumí. Čoumí má bom. Neboj se, vem tu druhou gateu. Je to risky. Nedělám bych to. Ne, no. Plant. Plant to trochu choukuje, by the way. A i první hru hrál špatně. A musí dát base znova. Takzvaně vysere wardy a dá base znova. A dostal cancel. It doesn't get better all that soon here for T1 in this game. What you see though, T1 have been in this position before. They're trying to look for these small catches inside. Zeus could be in big trouble here. Yeah, it does have a sapling in position. Actually a bit lazy. Has done enough damage. Yeah, not going to actually spot him. So yeah, Canyon versus Zeus would take a while, to say the least. Oni je prostě musí matchnout, teď uvidí Kindred nebo někoho v topu. Měli být do topu, na jednu vlnu, na tady ty sidelince by mohli hrát. Skarner je trošku pozdě teda. Skarner je hodně pozdě teda. A když by Brown, Kindred někoho solo zabili na sideline, tak to comebacknou. Budou hrát až na týden. Kajsa bere všechny campy, správně. Skarner je skoro full build, takže už nepotřebuje farmu. A Kajsa bude dělat prostě Wolf, mid, FC, mid. A bude mega broken ten This is Gen.G dealing with the fallout and trauma of last game. Look at the amount of vision control set up as they are heading towards this for a dragon. This time around, no opportunity. And T1's Baron damage is so much worse. Last time they had an incredible. To dává hodně gólů, teda expu, když to velmi vedou. Drak? Jo.
Not going to be able to get on over there. I think as soon Jak as everyone 160, já nevím, saw kolik that to dává timers expo, were matched up, vůbec. they were like, oh, Jo, T1's teď gonna je to try. dobrý, že Gen.G, vemeš of prostě, course, je to as jak well. kdyby si solnul kam. Tak, Rel dá jednu vardu, zase dá base a budou hrát zase do topu. Šup. Nechcem base, ok. Budeme hrát Really rovnou. looking good for Gen.G here in game number 2, which, if you're a fan of 5-game series, is pretty good. Šup, It's, dej tam tu I mean, if vardu. you're ever interested in getting into super high level league, both of these teams showcase through game 1 and game 2 how important the early game can be and how effectively you can snowball from that point, Já ten Jax depending projde on the sem. strengths of your To mi champions. neříkej, že Because chci both začít na teams šora. have throughout this series Možná jo? demonstrated an effective way of how to play through that strength Jax šel and all the snowball way z effectively. botu. It's been a beauty to watch. It is a Ah, low dobrý. kill game, but the map control, the decisions that Gen.G have made, the Ty tactical vole. decisions and the execution has been near čekám, flawless, and prostě it's mají resulted 3 in a 3K draky. gold lead 20 minutes in. Já tady usínám! Vyhrál to, no, však vole, když se hrálo LPL. LCK nebo co? No, LCK je prostě takhle, no. Snooze Go back, watch some old VODs. I mean, Proč ty Europe čekají, no, was na fun power when they spikey? nerfed Kdo má that. lepší scaling? Tady to nepůjde na scaling. Ale scaling má lepší T1. Ale na scaling to by musel být, ta hra by musela být 35 plus minut. To je takhle absurd. Teďka bude forsnutý fight za chvíli od Gen.G, protože mají itemy, budou mít itemy. A v ten moment T1 musí nějak zázračně posmurfit a vyhrát ten fight, anebo prostě stolovat dalších 13 minut. Kde je tvůj nákupní akten list? No, tyjo, mohl jsem to tam dát. Na profilu to je, Eli, jestli můžeš jako rozkliknout můj profil na Actinu, tak tam to máš. So he needs another wave. He's waiting for that wave to be pushed in. The question is, can it? Well, he's going to get it in time. No, oni because the čekají next jako round na is in 2 Kajsa minutes. 3 I feel itemy, like nebo Gen.G co is not teď? the time to just sporadically Kdo tam force má? this Baron. Now, I mean, Jax they má could 2. go Chcou druhý na Ahry. Malignance Oni is prostě almost budou up for hrát Chovy, pro and draka, Gen.G no. wants to get that finish Safe. before anything comes through. The Sun and Sky actually going to be the Oni itemization víš, jak key, mluví also dostanou something we've soulu, been tak seeing from nejspíš him. vyhrál. And then it goes into the Zonya's third, which is also a very Že effective tam bude tool. fight. So a lot of damage for this Jax in a side lane. Does Yeah. make him a little To má lepší squishier. posture tady, pozor. Nemůžu mít lepší posture. Yeah. Ne, to je tady jako na toto. Jo. Also big murder Lepší. To je, vole. Uvidíme, doladíme to. Co to Tam jako kdyby, je? tam jde o to, že ramena a pás jsou v jedné linii, jako válec, a ze předu i ze zadu má stejný objem. Jo. Kámo, tak jako Jako co mám průměr. mít křídla, abych tady vzlít, vole, takhle budu začnu lítat, Průměr, vole, takže nebo vypadá co? fakt jako válec a ta hlava jako může být na tom válci, víš, jakože na to. Že s tou hlavou nemusíme nic dělat. Ale ten první byl taky dobrý, to bylo tak jako... Ta hlava byla trošku. Tak, 2 itemy na Caitlyn, tady je druhý item na Skarner, no, teď by měli forcenout fight. Teď by měli forcenout fight Gen.G. Tři itemy, má 3 itemy, Kajsička. Chce to forcenout fight. Ale ideálně, jakožto T1 fanoušek, teď Gen.G nic nedělejte dalších 10 minut, OK? Ale popravdě jako T1 taky nejsou slabí. Mají všichni 2 itemy. Kindra potřebuje 4. stakáček. Item-wise, we're about as good as we're going to get, right? Both these teams should sit there and say, all right, Guma would love another item. He's not Rotato getting it. potato. The soul is spawning in about a minute's time. Rotato There will be potato nothing na he can tier find in that 2. window to be Fred able to into really take be mid. much stronger. Jo. T1's not buying Oni it. fretnou. Tady je jeden hit na top a jeden hit na věc. Oni fretujou na šará. Čus, nemá flash. Ani, teď můžou Barona forsnout. To je krásný. Kámo, být fanatik tady fistfightíme 5v5, všechny honíme někam do alelují. Oni vezmou jeden kill, ruce navrch, jdou back, ví, že začnou na šora, jestli chcou fightit na šora, budou mít lepší fight tady v tom prostředí. Uprostřed toho prostředí, krása. No vydrž. Nemůžou T1 moc, ale uvidíme, oni to budou muset... Jo, Počkej, na šor má 2000. Já nevím, ale tak oni to vemou. No já vím, ale Skarner to mohl mít. Mohl to. Tankovat. Teď tady bude brám, ale... Hej, počkej, kým to... on to naučí. Faker intuje. Faker intuje. To je Gen.G. Ty
já si jdu pro ten desert. Krásný, krásná hra. Clinical, clean. Gen.G, master clean. It is a systematic dissection of T1. One by one they fall. Ty pič, ano. Ale actually, updateou jsem tě jak díky Jardo, děkuju. Actually, T1 měli blue side první hru, takže Gen.G musí vyhrát jednu na red side, aby vyhráli. Co? No ono stačí zabanovat toho Joneho, když zabanou Jax Smolder, viď? Tak já jdu sem. Ať Aleš sedí na tý horší židli. No uvidí se. Uvidí se, naši. Jako ono je... To je teď největší problém s kompetitivním hraním a i s draftěním, jo? Protože dřív, když by prostě T1 měli tady ten draft, co mají, tak je to GG over, protože botlinka nemůže hrát. Ale teď skrz ty swapy se to všechno může takhle dosrat, tak jak se jim to dosralo. A pak nemůžou hrát. Dvě hovínka. Protože hrát prostě Caitlyn, Braum do toho, full engage, Kaisarel a hry. No jasný, no. Tým kompu, kde, že jo, ty uděláš jednu chybu a umřeš. A oni to mají docela jednoduchý kliknout nějaký tlačítka a punishnout tě, tak to je blbý. Guma umřel, no jo, no, vidíš to. Ani Jax je broken, kámo, to je neskutečný šampion. 260 heal skrz Counter-Strike. Tady to hraje hodně konzervativně tady vle. Jedna hodí. Kamo, ale strašně žere ten skutečný, no. Proto mu furt říkám váleček, to je